Sasaki Himbeck. Ladies and gentlemen, let's listen to the national anthems. Thank you.
Vyloučená hráčka číslo 21, Tereza Vanišová, nádherný kvůli sám. Tým Čekia, které mám do 22, Tereza Vanišová, komunistka na ty obory, Utah, Green, Ten. Střelila hráčka číslo 40, Nora Tulusová. Goal for team Finland, scored by player number 14, Nora Tulus. Time 4:17. V týmu Česka došlo k výměně brankářů. Brankářek odstoupila s číslem 29, Klára Peslarová, nastoupila s číslem 31, Blanka Škodová. Tým Čekia, goal in for champ. Thank you.
Sunny Manhattanová. Go on the team, Finland, scored by player number 12, Sunny Manhattan. Time 16:24. Česko-Finsko 0-2. Tak co nám chybí? Chcem, aby jsme se Finska věnovali také gólově. Tak určitě nám chybí gól. Jak se začala, myslím si, že tady ta hra má dobrý tempo. Jen musíme pokračovat a počkat se na ty pravé šance. Jak jsem říkal, máme tam dvougolové manko, tak budeme dělat nějaký zásadní změny do druhé třetiny, bude nějaká jiná strategie? Tak myslím, že bychom měli asi změnit napadání, měnit pásmu a střílet věc na bránu. My budeme držet palce, jak to tam padá. Díky moc, hodně štěstí, budeme fandit. Daniel Pešula. Super!
pohodlí. Střelová hráčka číslo 32, Emilia Nesalová. Goal for team Finland, goal by player number 32, Jamesa. Time 23:27. Gól týmu Finska, střelila hráčka číslo 33, Michelle Kamenová. Asistence hráčka číslo 88, Roňa Sabolajenová. Gól for team Finland, stop by player number 33, Michelle Kamenová. Assisted by number 88, Roňa Sabolajenová. Time 26:47. Tým Finska hraje v plném počtu, tým Finland is playing at full strength. Thank you.
have 20 foot speed and is playing the full strength. Komerční přestávka, commercial break. Thank you.
probíhá poslední minuta druhé třetiny. Česko-Finsko 0-4. To dáme jeden, tak se to pak zvládneme vyrovnat. Máme samozřejmě ještě jednu třetinu, víme, že hokej 4-0 ještě nemusí znamenat nic, takže s čím přesně budeme do třetí třetiny? Jak jsem říkala, zkusíme střílový se bránu, zkusíme, aby jsme měli, jak říkáme, nějaký net front, někoho před ránou, aby mamka neviděla, co zatím většinou střel vidí. A jste tam dáme co pozná, začne to jít líp. Budeme fandit, budeme tady s váma. Díky moc, hodně štěstí. Před námi třetí třetina. Přivítejme zpátky týma Finska a Česka. Hodně se všechno mám. There's a first period now. Please welcome back to Finland and Czechia.
Thank you.
čas 48.01. Do týmu Česka střelila hráčka číslo 10, Denisa Křížová. Asistence hráčka číslo 21, Tereza Vaničová a číslo 18, Michála Pelzová. Do týmu Čekia, sportovat Pelzová Řece, Denisa Křížová. Asistent Vajna Vrnetyla, Tereza Vaničová. Gól týmu Finska střelila hráčka číslo 16 Petra Nieminenová. Gól týmu Finland skotu 5-1 pro 16 Petra Nieminen. Time 53-25. Thank you.
Champion. Takže doufám, že celý proběh hráčky bude vás chválna a je to.